Tak, já vás zdravím, dámy a pánové, při tady této první akci v Kerberu v Přelově. A bude tady tedy pár předzápasů, ukázky pár nějakých různých věcí. Jako první zde budeme moc vidět klučiny. Tady samozřejmě díky člověku Marku Množilovi, který je tady bokem, to je jedno. Poprvé teda uvidíme klučiny, kluky, k tomu nám asi něco řekne Marek, já tomu zase až tak moc dobře nerozumím. Poté tady budou nějaký dva předzápasy. Jeden předzápas budou borci zde z Křelova, poté borci od nás Fitka, Peťa Strupek a Honza Orálek a potom tady dostanu do držky a od Jiřího, na co si jistě všichni těšíte. Ale půjdeme tady postupně a počkáme si tady na klučiny. On nám k tomu potom určitě jistě tady šéf něco řekne. Takže máme tady první takovou ukázku. Maro, asi o tom řekneš víc, tak prosím. Dobrý, tak máme tady ukázku nejmladších teďkom tady těch dorostenců. Je to na Muay Thai, kde se kluci učí přední direk, zadní direk, puštěky, klasici, znalci už to určitě znají tohle, takže není potřeba do toho pořád něco mluvit nebo tak dále. Ti kluci to dělají tady 3-4 měsíce, takže máte možnost, abyste se podívali na to, jak to asi funguje v reálu, nejenom na nějakým, kdo se propaguje nebo něco s prominutím, jo, takže zkusíme si to, jak to funguje, jo, to je tak všechno asi ode mě. Můžeme? Jasnačka. Takže teďka to bude, ty jsi říkal, 3x po 2 minutách. Po 2 minutách, samozřejmě. Jasný. Mělo by to být minutka, aby stačila, ale dáme 2 minuty, až trošičku. A to je asi tak všechno, takže příjemnou zábavu a podívejte se na borce, jak to válijou. No, rodiče aspoň budou příště vidět, byli na zápas, co by je čekalo. Ale to už je potom na schválení rodičů. Tak. Tak, já ještě poprosím, protože tady musím dělat rozhodčího, sekundanta, věci plno, takže vás poprosím tady to pichátko, je to velký pichátko, no, třeba tohle, tak, a jeden ručník od dětí bych poprosil, snažký, třeba od našeho. Tak, toho borce s tou časomírou chceš u sebe, nebo? Stačí, když zazve čas. Slyšel? Máš pak zařvat čas. No, stačí zařvat čas, no, takový čas. Takový ten vojenský drill. No, jo, takže jsme tak od 2 minuty, je kolo, minuta, přestávka, jo, můžeme? Tak, výborně. Tak, jestli spolu takhle kusím, výborně. Takže vás dva poprosím, zůstaň tam, pojď do bílého rohu. Thank you.
Tak teď asi uvidíme druhý dva borce, druhý dva klučiny. A teda to, že to jsou ty malé děcka, tak šli do sebe pořádně, že? Ono se to nezdá, ale člověk, když už tam pak jednou stojí, tak ono, tyjo, to je úplně všechno jiný. A ty se teda bouchali. To znamená, teďka budeme moc vidět druhý dva kluky. Akorát upozorním, že u těch dětí je takový rozdíl, že protože aby si zvykali na ten takový ten drill, tak se stane, že mají občas oči slzíčky, protože to není ukázka, protože to na ně staré se lidí. Jo, dělají to tady 3-4 měsíce, tak se stydí, nevíš, šok je to pro ně. Ono je to pro nás zase příprava, kdybychom jeli zase do Prahy na nějaký zápas, sice kde já hodně známý tady, takže to tady v budoucnu plánujeme. Jinak, chtěl jsem vám říct, kdo zná, jenom chvíličku, jenom s tom, že jsem stopal, promiň. Za každý dobrý kop se říká v tajském, kdo to zná, tajský? Ej! Ej, právě, říká se ej. No, takže, když nějak pomůžete tady tím, tak ono to trošku pozvíjí na ty děti. Tak, pojďme. Ruby, pojď. Pustí. Tak se napěl na druhý kolo. Čas. Středringu, hop. Tak v tomto kole, tady se podívám na diváky. Vítězili, hoba.
Tak, připraví se Matěj, Honzík. Mara říká, že ti děti mají občas slzičky. Já budu mít taky slzičky, a to dětko nejsem, že jo? Takhle tak mimochodem. Zabero. Hop, celingu. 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 Hop, cel
Klidně už si nachystej borce. Dobrý, tak já jdu tady do kamery něco, ale můžeme rovnou jet. Tak, boli jste vidět tady dva, kolik říkáš těm klučinům je, teda když jsi tady? Ty nejmladší má 7, nejstarší 12. 7, 12 let, každopádně teďka jste mohli vidět ty obzvlášť ty poslední dvě kola, do sebe šli, ty prdělo to jako klobouk dolů. No a teďka se tady budeme moci podívat na, hele, když tak si je představ, ty svoje kluky. Michal Drábek, boxuje za muže, minus 85. Kde už vlastně boxuje ČBA, Česká boxerská asociace, který už má za sebou nějakých 15 utkání. Zkušenosti a všechno. S ním půjde, si zkusí, co cvičí poštůlka na tajský box, kde mimochodem vyrůstal ve Smash Gym, hodně známý, Uša Prstka, a boxoval na různých gala večerech. Dneska už si to dělá jenom tak pro sebe, tak si zkusí spolu box. Zabouchat. No? Tak to stopní a nachystáme další zápas.